Jiřičany jako obec s rozšířenou působností a zároveň centrum regionu trpí dlouhodobě nadměrnou dopravní zátěží. Město leží na důležitém dopravním uzlu, kde se střetávají frekventované komunikace Černokostelecká a Říčanská a rovněž vlaková stanice obsluhující obce v okolí. To se projevuje jak enormním každodenním provozem, tak praktickou nemožností zaparkovat v širším centru města a v okolí nádraží. Spoplatněný parkovací systém se v Říčanech zaměřuje hned na tři problematické věci najednou. Redukuje intenzitu dopravy, třeba sdílením aut v rámci rodiny nebo využitím městské dopravy zdarma. Zajišťuje vyšší obrátkovost využití parkovacích stání, kdy každý využívá místo k parkování jen po dobu nezbytně nutnou. A za třetí přináší kultivaci veřejného prostoru jasným vymezením parkovacích stání, která v Říčanech na mnoha místech zcela chyběla. To přispívá k výraznému zvýšení přehlednosti a bezpečnosti provozu. Nový zjednodušený parkovací systém zahrnuje pouze jednu oblast v rozšířeném centru města se dvěma tarify. Jeden platí pouze pro nejvytěžovanější Masarykovo náměstí, R1, a druhý pro zbytek vymezené oblasti, širší centrum, včetně nádraží, R2. Všechna parkovací místa jsou jasně vymezena svislým i podélným dopravním značením. Mimo vyznačená místa neparkujeme. Mapu celé parkovací zóny, včetně parkovišť i parkovacích automatů, naleznete v Říčanském kurýru nebo na webu parkujdobře.cz. Mimo vymezenou oblast je parkování zdarma. Řidiči se zde samozřejmě musí řídit pravidly silničního provozu. Na Masarykově náměstí s tarifem R1 se nic nemění. Je spoplatněno od pondělí do pátku od 8 do 18 hodin a také v sobotu od 8 do 12. Zde platí všichni bez rozdílu, parkovací karta se na něj nevztahuje. V parkovací zóně mimo Masarykovo náměstí, tarif R2, je stání spoplatněno pouze od pondělí do pátku od 8 do 18 hodin. Minimální sazba je 5 korun za 30 minut parkování, maximální pak 40 korun za celý den. Pokud jste si zakoupili parkovací kartu, za parkování zde již nic neplatíte. Není vám něco jasné? Máte dotazy? Se vším vám rádi poradíme na pobočce Checkpoint na Masarykově náměstí. Nebo na naší infolince 722 983 983.